Tak já to vezmu od začátku, jo. My jsme rodina tří lidí, Markéta, Filip a já. Filip je 7letý syn, který tady s náma vyrůstá, používá malou stranu jako svůj domov. A my jsme dva vystudovaní architekti, kteří z architektury zběhnuli k něčemu jinému. Markéta se dá říct ke světu virtuálního a vizuálního umění. A moje práce spočívá v tom, aby jiní lidé brali architekturu a veřejný prostor vážně. A že to, kde žijete a kde trávíte svůj čas, má na vás obrovský vliv. A my si dneska tady představíme a budeme mluvit o prostředí, který je sformovaný mojí ženou Markétou, která si ho dělá tak, aby jí vyhovovalo a my v něm s Filipem rádi přebýváme. Bydlíme na Praze 1 v centru, kde je spousta parků, jako Vojanovy sady, Kampa, Petřín. Je zde spousta stromů, které vytváří čistý vzduch, to se nám líbí. Někdy nám malá strana připadá jako vesnice a nepůsobí na nás jako město. My jsme v nájmu, jsme tady 10 let. Ten dům má českýho majitele, který se o něj stará. Já ho tady vídám v podstatě každý den a mně připadá úplně normální, že mu za to platíme ten nájem a já mu ho platím hrozně rád. Zatím jsme neměli možnost tento byt výrazně měnit nebo rekonstruovat a tak jsem se soustředila na vybavení bytu, zejména na obrazy a rostliny, protože to dodá tomu interiéru takový jako zvláštní a osobitý nádech. A myslím, že právě spousta lidí si říká, jo, když architekti interiér, tak očekávají kombinace šedá, bílá, černá a jako už nic jiného. Ne, tohle je jako výstřik energie, jako prostě životní energie a je to kombinování a mixování věcí, které by podle mě nikoho ani nenapadlo, že by se daly zkombinovat a zmixovat. Baví mě pracovat s šokujícími barevnými kombinacemi, jako je rudá, magenta, růžová, oranžová. Miluji teplé barvy, ráda experimentuju jak při práci s obrazy, tak s potisky na látku s výraznými barevnými kombinacemi. Ale i v našem interiéru používám výrazné barvy, často zelenou a růžovou, ale v podstatě mám ráda všechny barvy. V tom interiéru se má projevovat ten, komu na tom nejvíc záleží. A Markétě na tom záleží mnohem víc než mě. Mnohem víc. A proto spousta věcí, která tady je, já bych řekl 95%, je Markétina práce. Jeden můj kamarád, když si viděl, říkal, ty máš doma růžový židle? A já jsem říkal, ne, Markéta má doma růžový židlo. A jestliže to je pro ní důležitý, tak je to důležitý i pro mě v tom slova smyslu, že já jsem rád, že si to může podle sebe zasídit. A když řekne, jo, chci další velkou kytku, tak se chvíli říká, no, tak jasně, nevím, jestli jsem další velkou kytku, ale jestli chceš další velkou kytku, tak si koupil další velkou kytku. Jo. Jako, nebo můj svět se kvůli tomu nezhroutí. Jo. Ale nejhorší, když se o to stará ten, komu na tom takzvaně nezáleží, já nevím, jenom proto, že to celá platí nebo něco takového, tak to pak vede k naprostým katastrofám. Ten byt má 61 metrů čtvereční. To není žádný velký byt, někdo by mohl říct, že to je jako malý byt. Jsme tady tři, takže je to 20 metrů čtverečních na jednoho člověka. Ano, Markéta už to zmiňovala, asi kdyby tady bylo víc úložných prostorů, tak bychom měli víc věcí. Mně osobně to nechybí. Já si myslím, že těch věcí fort máme ještě až moc, abychom jich mohli mít stejně míň. Máme stropy vysoké 3,60 a proto se zdá byt prostornější a vejde se sem dost věcí. V bytě chováme 9 čneků, jednoho kanárka a 9 rybiček. Máme tady malou zoo. Myslím si, že v budoucnu, ale už i v přítomnosti se staré byty budou používat jinak. Například funkce, které dříve musely mít svůj vlastní prostor, jako pracovna, dětský pokoj, pokoj pro hosty, jsou například v našem bytě ve dvou místnostech. Funkce v bytě splývají. Ložnice je i dětský pokoj, ale i v obýváku je dětský koutek, je zde pohovka pro hosty. I když dům je starý, secesní, tak my tento byt používáme už úplně jinak.
absolutně nepřipadá v úvahu, aby my jsme si dokázali koupit něco v takhle krásném prostředí, takže my bychom si museli koupit něco někde jinde, ale tam, kde žít nechceme. Takže my jsme tam, kde chceme žít, a ta daň, kterou za to platíme, je, že platíme nájem. Já se nesnažím někoho přesvědčit, že to je dobrý model fungování, nebo že to je chytrý model na stáří, nebo něco takového, ale jenom se snažím říct, je, že my jsme si to rozmysleli, rozhodli jsme se všema pozitivama a negativama, který to má, ale jsme tady dobrovolně, nikdo nás sem nenutil a jsme tady rádi. A občas nám běží s Markétou hlavou to, že vždycky říkáme, vlastně nevím, jestli o tom takhle máme mluvit, protože pak spousta lidí zjistí, že to je skvělý místo k životu a pak tady budou chtít bydlet a my už se tady nebudeme moc dovolit bydlet.